Bylo to tu docela fajn, děkujem. Druhý pokus. Vážení kolegové, milí učitelé a rodiče, sešli jsme se tady dnes, abychom uctili památku jedné dneškem ukončené třídy. Byla to třída 9B na základní škole Otinské. Všichni ji tady dobře znáte a i když učitelskému sboru často způsobila potíže, dovolte nám nyní říct pár slov o každém z vás. Berte to jako omluvu. Neznají tady všichni, ale spoustu z nás připravila pro budoucí druhý stupeň. Nikdy nezapomeneme na její srandy, které byla ochotna dělat i během diktátu, na její scénky s loutkou Pepička nebo na dopisy, které nám posílala, když s námi nemohla ve třídě být. Děkujeme za krásné roky na prvním stupni, paní Boženko Klimešová. Druhý stupeň začal znamenně zábavnou, ovšem již přísnější třídní paní učitelkou. Každému z nás se vybaví příslově vakuola. Budeme vzpomínat na vážné věci, které jsme museli řešit, ale také na její vtipy o praní prádla nebo srandu na školních výletech. Děkujeme paní Lence Martinkové za 6. a 7. třídu. Poslední 2 roky jsme strávili pod křídly paní učitelky, která má pověst nejhodnější učitelky na škole. To se potvrdilo, ale zvládla s námi řešit i přestupky. Například běžné nechození na odpolední vyučování nebo nechtěné rozbití katedry. Děkujeme za skvělé zakončení studia na základní škole, zábavnou výuku angličtiny a za to, že to s námi vydržela. Prosím, potlesk pro pančelku Petru Němčanskou. Pro některé tady celý 9 let byl člověk, který nejdříve vše sledoval z postálí, ale pak nastoupil jako učitel matematiky, ale také fyziky. Občas byl přísný, ale ochota nám vysvětlovat učivo někdy i 10krát nikdy neopadla. Všem jistě dojde, že nás chtěl připravit na drsný život na středních školách a proto mu děkujeme. Jeho jméno všichni znají, je to náš pan ředitel Jiří Kupčík. Panu řediteli po boku vždy stála jedna žena. Nás sice učila jen 1 rok, ale i tak na ní nezapomeneme. Dověděli jsme se o lidském těle, jak funguje, co jsou kosti a k čemu máme mozek. Učivo nám do hlavy nemohla nalít, proto jsme se museli učit sami. Za to děkujeme paní Hance Štelerové. Děkujeme také paní učitelce, která vždy byla ochotná se aktivně zapojovat do dění v naší třídě. Trávili jsme s ní jste nejvíce času. Mluvíme tady o 5 hodinách týdně. Ze začátku to sice trochu skřípalo, ale myslíme si, že na nás bude ještě dlouho vzpomínat. Za jedna z výuky češtiny dostává paní Mirka Vojnarová. Teď prosíme o klid, neboť bychom rádi poděkovali učiteli, který si o něj nebojí hlasitě zažádat. Rozhodl se s námi přepsat dějiny, protože nejzlobilnější třída v jeho hodinách seděla nehnutě a potichu. Zvuk listování v jeho zápisníčku před zkušením si budou pamatovat všichni. K tabuli půjde Jan Zajíc. Zasvíví. Díky patří také panu učiteli, který s námi procestoval celý svět. I když poslední půlrok jsme strávili v Česku, jak v zeměpise, tak i v občance. Jsme rádi, že jsme nemuseli pořád zapisovat do sešitu, ale pracovali jsme také s učebnicí. Doufáme, že na nás bude vzpomínat v dobrém a nebudeme pro něj zkažená mládež. Prosíme, ať vstane Tomáš Frkál.
Až jednou škrtneme zapalku u lahve s vodíkem, budou se nás ptát, komu můžeme poděkovat. Takto závažné chyby se snad vyhneme díky paní učitelce, která nás naučila o co go v téhle game. Videokazatu s chemickými pokusy vyhrává paní Lucie Líková, zároveň jí děkujeme, že jsme nevyletěli do povětří. Ty poňut nemá. Toto přísloví platí u paní učitelky, která nás učila poslední rok. A když jsme se špatně chovali, psali jsme poznámečku z hodně. Teď už díky ní víme, že mastek je nejměkčí a diamant nejtvrdší a že žula se skládá z křemene, živce a slídy. Poděkování patří Paličce Krajnové. Zlatičko, ty tam zajdu po tebe pro tu špikačku a budeš zkoušená, jo? Nesmíme zapomenout na předmět, který je nejdůležitějším v 9. ročníku. Připravil nás pro budoucí život. Slíbili jsme, že o něm budeme hovořit 7 minut, ale jsme ve skluzu, takže to zkrátíme. Víme, jaké jsou formy peněz, druhy slev, ochranné prvky bankovek, platební karty, co je to inflace, spoření, pojištění, osobní bankrot, kdo bere plat, kdo mzdu a kdo příjem, že konkurence je zdraví jak ekonomiky. Díky tomuto předmětu jsme se dostali na střední školy, takže veliký dík patří paní učitelce Rybuši Martinkové. Dále bychom chtěli poděkovat paní učitelce, která nám nejen ukázala svou zálibu v nošení šátku, ale také nás zasvětila do základu dějin umění. I když jsme v jejich hodinách zlobili, vždycky jsme se na ní těšili. Za tu kvalitu od nás získává Alena Suchánková. Někteří jsou lepší, někteří horší. Pro ty druhé tady byl vždy jeden učitel, který i když přísnější metodou vyučoval v dnešní době nepostradatelný předmět. Celá horší skupina angličtiny děkuje panu Tomáši Hodnému. Snad se nám to v hlavě udrží. Kdyby se někdo zeptal, kdo z naší školy může převzít Zlatého slavíka, odpověď by zněla, že ta osoba, která každý začátek školního roku zpívá v tělocvičně českou státní hymnu. Nás tato paní učitelka provázela 2 roky při výuce hudební výchovy. A i když jsme spolu moc nevycházeli, poslední rok už byl ve znamení přátelství. Nakonec došlo i ty slibované hře na úsle. A proto patří dík paní učitelce Jitce Sobotové. Učitele jsme měli jen krátce, ale i tak jsme si je oblíbili. Je to případ paní učitelky, která nás měla na seminář z matematiky. Většinou to vypadalo tak, že z matematiky neumíme nic, protože jsme vše probírali znova. Ale když jsme si učivo osvěžili, zbyl čas i na zábavná videa a prezentace, které paní učitelka našla na netu. Pokud někdo chce také dostávat taková videa, zeptejte se na mail paní učitelky Jany Světlíkové. Děkujeme. V 6. třídě dějepis v 9. jsme se opět setkávali při výuce semináře z češtiny. Je řeč o paní učitelce, která se umí domluvit ve všech koutech Česka, což nám převedla i ve vyučování i nářečí. Jsme rádi, že jsme opět setkávali a děkujeme Daně Lacuchové. Učitelů, kteří nás měli, je hodně a nemůžeme tady promlouvat ke všem. Rozhodně ale patří dík také panu učiteli Kabendovi za pracovní činnosti, paní učitelce Fialové za pracovní činnosti, paní učitelce Urbánské za zeměpis, panu učiteli Novákovi za tělocvik, paní učitelce Kelnerové za hudebku, ale v neposlední řadě také učitelkám cizích jazyků paní Žurkové, obou učitelkám krásnohudským a paní Hodné. Také panu školníkovi, kuchařkám v jídelně, ale také uklízečkám, díky kterým byly došlapané třídy na podlaze další den vždy minulostí. Když se tak celé ty 4 roky shrnou do jedné věty, bylo to tu docela fajn, děkujem. Ještě chvilku počkejte s aplauzem. Teď všichni